As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed the every ounce of my blood, every breath in my lungs, won't stop until I'm phenomenal. I am phenomenal. Jo. Čau, tady vítám u dalšího mega videa a je to tady. Nevím, jen tak si brouzdám internetem a co nenajdu. Dva rapeři, kteří si říkají Bonnie a Clyde, nebo jak se říkají? Počkejte, já vám to hned řeknu. Donnie a Dave s písničkou Hezekake, a.k.a. Cheesecake, nebo jak oni to tam ti dva zkomolili. A wow. Ani se nedivím, kdo může dneska už rapovat, ale OK. Tahle písnička je asi jakože rapová, nebo to ti se dva o to snaží. A my dva se na to prostě, nebo my dva, my všichni se na to koukneme a řekneme si, jak je naše scéna jinde. Jdeme na to! Oh shit. Oh yeah! Jak sedí na tom zasraném sobovi a oni nigga. Ty pohledy vždycky jenom. Yeah, dvojedně. Co, cože to má v tom, on tam má kroužek, to se ještě nosí? Skoro vtipný, začínám se tomu smát. já se taky tomu směju. Je to skoro vtipný, začínám se tomu smát. Že Donny a Davy přišli další banger dál. Ten on... Banger, to je banger do nemocnice maximálně. Ve mně hoří, nenechám ho vyhasnout. Tak nech ve svých uších tenhle granát vybuchnul. Máš pravdu, nechal to vybuchnout. Nechal ten zasraný granát vybuchnout, OK. Stejně nehráli v ligu hovoru, počkejte. Tam nejde, hudba nás prostě baví. Oba moc dobře víme, že je to to pravý. Já nevím, jestli je to to pravý, pánové, ale jo. V raketě k úspěchu vidím nás oba seně. Proč se držet při zemi, když můžeš kurva letět? Miluju to, co já tady nedajím letět, bro. Cheesecake, jedu na sobový cheesecake. Cheesecake. Proč sedí na tom sobovi? Co to je? Jako cheesecake, chceme žít život sladký jako. Ta flow skrz nás teče, letí rychle jako šíp. Ta flow skrz nás letí jako šíp. Hoši, ta flow teče jako hajzel. Občas si dám brčko, aby tekla trochu líp. Občas si dám brčko, aby to šlo trochu líp. Pánové, po brku to jde ještě hůř. A mýma psama se zase v levlu sejdem. A jak to tak bývá, pojedem celý týden. Co to je? A ten úspěch přijde sám. A dokud to všechno neprodám, tak nezavřu ten krám. Ježišmarja, a to jsme teprve na půlce, já už nemůžu. Jak za trackem nebojíme se pro hry. No a hlavně dáváme celý svý srdce do hry. Zas ten cheesecake. Vás se zeptá mamka, jaký chceš žít život jednou, zlato moje? Aby. Cheesecake, jako cheesecake, chci žít život jako cheesecake, kotě. Ty vole, jako jí ta oba dva úplně jsou přesvědčení úplně. Cheesecake, bitch! Cheesecake, bitch! Dobré s tím refrénem už! Cheesecake, jako chceme žít život sladký jako...
kámo, zatím malej pán. Malej pán. Tímhle tempem brzo velikán. Je... Tímhle tempem brzo velikán? Volný, co si o mě myslíš, když se ti to nelíbí, tak co tu pořád slídíš? My tu chceme k nebi stoupat. K nebi stoupat, ty mám rakovinu dát. Jo, ho, ho, ho! Všem tam nahoře do okence koukat, budoucí legendy, to jsme brácho my. Jebat. Budoucí legendy, to jsme my. Ne, já to dokoukám. Přijímáme si plnit tady všechny naše sny. Hudba je naše hobby a to nás nejvíc baví. Začíná to být vidět. Ty vole, když my jste... Co to je? Oni. Hudba je naše hobby, sedíme tady v podprejovaným hůdu. A sedíme tady na Sobovi v našem hůdu. Ej, Dory, Dory, co tak blbě čumí? Co to řekl za lež? Napsat dobrý text čísk... Jestli mě někdo řekne, že Pokémon je sračka, tak já jsem kámo dnešní Eminem tady. Štěstím vřískej, bič! Tato dáme ten náš přeslazený cheesecake. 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 Chceme žít život sladké jako cheesecake. Co to má na ty biči? Nebo bičny? Biči? Bič! Jako cheesecake. Jako cheesecake. Chceme žít život sladké jako cheesecake. Jestli byla ponožka, nejhorší YouTube song, nebo cokoliv, co jsem dělal, horší, tak co je tohle? To je prostě cheesecake. Napište do komentářů, co si o tom myslíte, jestli nám napíšete cheesecake, tak je to fakt na hovno. Cheesecake, chceme žít život sladký jako... Co ta kráva? A ona je... posraná cheesecakem? Kaka? Co to bylo? Můj bože, cheesecake bitch? Cheesecake bitch? Takže já doufám, že se vám toto video Nika Giga líbilo, že se vám líbilo, dáte like, odběr a tak dále a já si jdu dát cheesecake a letím k oblakům! Jako cheesecake! Ty vole, to mám metka. I'm a dad with my finger on the trigger. I've been grinding that side out there with my nips. And I ain't going in, it's only with my nips. My nips, my nips. My nips, my nips. My nips, my nips. My nips, my nips.